Ahoj, jsem Jakub, vítejte u našeho dalšího videa. Dneska to bude, jak můžete tady vidět kolem mě, primárně o kamerách a ukážeme si, jak si vybrat kameru z posledních novinek od našich dodavatelů. Jsme Security Lab, všechno o nás najdete na stránkách www.securitylab.cz a teďko hurá na to! Tak jako první, tak tady máme kategorii kamer na baterky. Kamery na baterky jsou úplně kompletně bezdrátové. A můžete vybírat ze spousty značek, spousty výrobců, nicméně z naší zkušenosti tak víme, že kamery značky Meyers jsou asi to nejlepší, co momentálně můžete mít takhle v bezdrátové technologii. Dělají jak vnitřní, což je tato hranata, dělají i venkovní, tuhle kulatou a dokonce máme tady i horkou novinku, teďko zvonek. Funguje klasicky, bezdrátově, je tam kamera, čidlo a tlačítko zvonku. Proč si vybrat bezdrátové kamery? Největší výhodou tak je snadná instalace. Přijde vám kamera a vy ji během 10 minut můžete používat. A to, jak se týká instalace, tak i propojení s telefonem. Můžete sledovat v kameře živý obraz nebo třeba nahrávání pohybu. Nicméně jsou tady i nevýhody. U spousty výrobců tak je to závislost na cloudu. Už jenom kvůli tomu musíte potom platit měsíční poplatky a to se spoustě lidí nechce. Proto právě doporučujeme ty kamery Meyers, protože tady dole mají všechny slot na SD kartu. Dáte SD kartu, nemusíte řešit nic, jako je cloud a kam budete ukládat vaše data. Další věcí, ze kterou je potřeba u těch bezdrátových kamer počítat, tak to je výdrž baterie. Jednou za čas musíte kameru prostě sundat z místa, kde ji máte umístěnou a nabít ji. Což v zimě může být častěji než třeba v létě. Většina kamer a výrobců tak udává funkčnost do minus 4 stupňů Celsia. Což tady u nás v Čechách je taková jako opravdu jenom lehká zima. Tenhle zima je tady mnohem, mnohem větší. Přímo proto doporučujeme právě ty kamery Meyers. Máme s nimi dobrou zkušenost a víme, že budou fungovat i právě jakhle v zimě. Tak další kategorii, kterou můžete teď potřebovat, tak to jsou zvonky. Proč potřebujete zvonek? Už jenom kvůli tomu, že nemusíte potom řešit nic dalšího, co se týká dveří. Ve zvonku můžete mít otvírání vaší brány, můžete tam mít nastavenou i třeba bránu pro vaše auto a kdykoliv na vás někdo zazvoní, i když nebudete doma, máte kontrolu, co se děje před vaší brankou. U valné většiny zvonků je dohled na 3 metry, což bohatě stačí k tomu, abyste věděli všechno, co se děje v bezprostřední blízkosti vašich dveří. Už se nemůže stát, že vám pošťák nedoručí nějakou zásilku, minete se se svými hosty a tak. Výhodou těchto zvonků je, že kromě monitoru, kterým to můžete sledovat u vás doma, můžete mít ten feed ze zvonku přímo do vašeho telefonu. Takže i když jste v práci a zazvoní na váš pošťák, budete o tom vědět. I u zvonků tak existují dvě varianty. Tou první variantou je klasická drátová varianta, kterou doporučujeme, protože tam je prostě 100% spolehlivost. Víte, že vám to bude fungovat kdykoliv, jakkoliv, nevadí mu zima, nevadí mu mokro. Co se týká značek, rozhodně bych vám doporučil značky Hikvision, po případě Daua, anebo pokud chcete bez drát, tak tady Meyers. Další kategorii, tak to jsou Wi-Fi kamery na drátech. Jejich výhodou je, že nepotřebují nabíjet a víceméně jsou asi nejlevnější a poměrně dost spolehlivé řešení. Nevýhodou tady u těch kamer je, že kromě toho, že musíte mít dobrý signál Wi-Fi tam, kde máte kameru umístěnou, je potřeba počítat i s tím, že kameru musíte nějak napájet. To se řeší vždycky u kamery takhle drátem a je potřeba ten drát od někud natáhnout. Ať už je to třeba zásuvka, anebo udělat si to přímo z elektřiny. Další věcí, kterou si můžete pořídit, tak jsou přímo NVR sety. Já mám jeden tady, je to náš oblíbený set od Partizánu. A co obsahuje? V setu najdete 4 kamery, všechny věci, které ke kamerám potřebujete, jako je napájecí zdroj a hlavně NVR, který vám dodáváme i přímo s harddiskem. Valná většina těch NVR setů se dodává bez harddisku, takže pokud chcete mít úplně kompletní řešení, rovnou koukejte na tyhle ty sety Partizán, asi je to nejlepší, co vám v tuhle chvíli z těch setů tak peníze můžou koupit. Největší devizou tady tohoto systému tak je možnost nahrávat data 24 hodin 7 dnů v týdnu.
Další dobrou věcí je to, že data jsou fyzicky u vás, což znamená, že vy je nikdy neposíláte nikam po internetu, všechno probíhá jenom po vaší domácí síti. A ještě věc, kterou spousta lidí ocení, tak je možnost připojení NVR setu přímo k vaší televizi. Nevýhodou je potřeba drátu. A to, když máte drátové řešení, tak z každé kamery je potřeba vést ethernetový kabel přímo do NVRka. Takže pokud máte větší pozemek, na něm 4 kamery, drátů se docela natáháte. Tohleto můžete vyřešit tím, že si pořídíte takovýhle Wi-Fi set, kdy kamery z NVR komunikují za pomoci Wi-Fi. Nicméně pořád je třeba myslet na to, že je potřeba připojit kamery do zásuvky. Další možností, kterou tady máme, tak jsou kamery all-in-one. To máme tady schovanou třeba tady kameru od Daui. To je teď horká novinka, je to poprvé, co ji mám v ruce. Za chvíli budeme natáčet video speciálně přímo o ní. A to jsou kamery, které v sobě mají všechno. Ať je to už pokročilá diagnostika toho, co kamera dokáže rozpoznat, a k tomu se váže i detekce falešných poplachů, tak potom i další takové věci, jako je třeba přísvit světlem a alarm. Většina těchto kamer tak je vybavená přímo svým vlastním alarmem, takže ve chvíli, kdy kamera zachytí pohyb, je schopná začít blikat, je tam nějaký zvukový signál, spouští se siréna a posílá vám upozornění rovnou do telefonu. Další, co tu máme, tak to jsou kamery full color. To je pro lidi, kteří mají zájem sledovat, co se děje i v noci. A nechtějí to vidět z černobíle nebo v zeleném odstínu, což občas dělá klasický infračervený přísvit. A pro ty je tu právě kamera s LEDkou a full colorem. Díky tomu, že kamera má tady svoji vlastní LED diodu, která prakticky permanentně, nebo pokud ji chcete vypnout, tak svítí. A kamera, která má většinou velice čitlivý snímač právě na světlo, dokáže vidět i ve tmě dobře a navíc barevně. Dalším zástupce nebo další kategorií tak jsou kamery, které se používají, když nemáte doma internet a potřebujete něco zabezpečit. To jsou třeba tyhle ty kamery od Partizánu a kromě toho, že tady mají slot na SD kartu, tak mají slot i na SIM kartu. Když tam dáte datovou SIMku, kamera je schopná se pomocí mobilních dat sama připojit k internetu a fungovat úplně nezávisle. Jediný co je opět potřeba jí mít připojenou v elektrickém proudu. Tak, potom, co se týká provedení kamery. Jak vidíte, máme tady několik typů. Tohle je třeba typ bullet, tohle je typ dome a každý se trošku liší. Ten typ bullet se používá nejčastěji ven. Je to kvůli tomu, že má tvar válce a díky tomu z něho snadněji steče všechno, co si na ně počasí připraví. Neděje se, že by se prach usazoval tady u čočky, k tomu slouží i tato střížka, která brání třeba i sněhu. A vy můžete sledovat, co se děje i za špatného počasí. Pokud chcete zabezpečit třeba výtah a bojíte se vandalů, tak pro vás tady máme kamery Dome. Tady vidíte, že kamera je těžká, to znamená, že umí hodně věcí. Většina z nich je opravdu hodně odolná. Tady nepoužívají plast, používají kov. Plast je pouze tato část, která ve velké většině případů tak je vyměnitelná a dá se to potom řešit. Takže i když vám do něj někdo bude mlátit, třískat, dělat bůh ví co, kamera to vydrží a pošle vám záznam toho, co se tam děje. Do výtahu a do velkých domů úplně ideální řešení. Třeba i do baru, tam se taky hodí. A jako poslední tady potom máme typ kamer turret. To jsou kamery, které kombinují to nejlepší z obojího. Jak z bullet kamer, tak i právě z dome kamer. Tady můžete vidět, že z dome kamer si vzali tvar a odolnost. Což znamená, že kamera je poměrně dost odolná. A co si vzali z bullet kamer, tak to je snadná obsluha a tvar, který brání povětrnostním podmínkám v tom, aby zabránili ve sledování vašeho videa v nějaké přijatelné kvalitě. Takže když se něco stane, budete mít velice dobrý záznam. Tohle byl základní průřez s tím, co můžete vybírat za kamery. Všechno ostatní, co by vás ještě mohlo zajímat nebo vás napadne, nebojte se nás zeptat na našich stránkách www.asecuritylab.cz. Mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu.